Nazdar, tady Dráček MC a přináším vám hru, která určitě potěší každého historika a každého hráče GTAček a prvních stříleček, a to Mafie jedničku. Mafie jednička je určitě skvělá hra českých výrobců, aspoň se domnívám, a rád si ji znovu sám zahraju. Koukneme se maximálně jenom na tutoriál, protože si nejsou 100% jistý, zdali bude mít takový ohlas, tak zatím zkusím jenom první tutoriál. Pokud by se to chytlo, tak můžu udělat i úvod a podobně a dělat z toho celý takzvaný wallground. To je něco jako kdyby projetí celé hry a přitom jako kdyby poradění, co a jak se má dělat. Tak jdeme na to, proč ne? Tak, tady máme... Mafia se vyznačila... Ano, tak nic. Vítej ve škole pro opravdový mafii. Ano. Podával jsem si třikrát přihlášku, už jsem tady, hurá. Aha, tak jsme si vezli na... Takže následuj svůj vnitřní kompas a... Já mám vnitřní kompas? Já nevěděl, že mám vnitřní kompas. 100% ne. Nevím, proč si tak odpovídám. Ne, já mu vlastně odpovídám. Už se stalo, chlape? A dávej pozor, ať se moc neumáš. Nebojte. Mám pocit, že jsi ušpinil oblek, takže ti nebudu zkusit úskok stranou. Tak vykadili jsme ho vínko, no. A hop, doprava. A doleva, a doprava. Jsme... Ano, stůl. Tak, tady máme starý známý Col 1911. Je to Col 1911. A tohle je špuntovka. Pro mě je to špuntovka. Já radši Col 11. Jo, a tohle je prosím hlavní hrdina Thomas Angelo. Ano. Ano, měl jsem pravdu, Col 1911 a Col Detective Special, neznám, že by se tak jmenovalo. Na pódiu můžeš udělat ještě jednu akci. Co by to tak asi bylo? Jo, určitě jsem se díval na tady tu žárovku, že je krásná. Už vychytává krásnou modelku 3D prostoru. Myslíte? A proč se tak furt točí, proč se nemění? Ha, trik. Jestli si nevíš rady, podívej se, co máš za úkol. Fakt. Já se na úkoly moc neradívám. Haló, je tu někdo? Žvanění ti jde. No, to jsem celý já. Já rád žvaním. Vyber si zbraň z inventáře. Stalo se? Tak. Co dál, chlape? Ano, už jsi si vybral. Trefíš tamhle ty plebouky. No, 100% ano. Ukaž na nich, jak to umíš zbouchat. Chcete to vidět? Tak, já vám to ukážu. Já musím jak sniper. Bom. A jednu jsem netrefil. Přebím. Zkus, jak se nabíjí. Ale pozor. Tak, vidíte? Jak se mi to povedlo krásně. Moment, to mě nikdy napadlo. Já se prostě skrz. Jak zajímavé. Co, přebít? Tak jo, ztratíme pár nábojů. Co máme z toho? U té detektivky mi to moc nevadí. Co dál? Měl by ses taky naučit. Ano, umíme měnit zbraně, jak zajímavé. Víte, jak tam ty zbraně tak různě mizí? Tak. Ano, schováme si zbraň. Je, tak tohle to. O tohle omrzeli teďka Mafii dvojku o baseballku. Baseballka je skvělá věc. Moc si mám rád na jedničce. Zahodit? No, teď tu pálku zase jo. Seber, ještě ji budeme potřebovat. Au? Policajtu neradí a je dobrá na omračování. Přiblížíš se k někomu ze zadu, pořádně se napřáháš a praštíš ho vší. A tohle jsem měl vždycky rád. Chození ze zadu k... Nenápadně. Nenápadka? Moment, teda se to i zpomaleně. Potichoučku, nikdo o vás neví a jenom prask. A nikdo nemohl nic namítat. Dobrá rána. Teď vyzkoušíme, jak si na tom zřízení. No, tak to se nepovedlo. Ano, přichází nezabavní část a to řízení. Jupi. Pedek, dveře. Interaktivní dveře, zavíráme dveře za sebou. Moment, co tak asi může být taxikář? Každé auto na ulici, když tě to někdo předtím naučí.
Já vím, jsem masochista. Ne to, jsem na vrah? Jsem masochista nebo vrah? Tak to asi bude jedno. Jsem prostě zloděj. Vždycky si dávej pozor, ať tě přitom nevidí. No teď tě mě úplně viděli, úplně se bojím. Po nastoupení se ti aha, zapomněl jsem. Tady se musí řídit na šipkách. A jedeme! A hezký sloupečka. Jupi! Oh. A lidi, lidi, pozor lidi! Budeme se chovat jako, že se nic nestalo, ta paní to přežila. Já v to věřím. Moment, se ohlednu. Nemůžu se ohlednout. Ta paní to přežila, vidíte? Nestalo se nic vážného, ta paní to přežila. Mám jet za křížkem? Tak pojedeme za křížkem, proč ne? Ano, tak pojedeme dál. Pojedeme za svým kompasem, proč ne? Ano, ty omezovače, to mě vždycky tak trošku na tom štvalo. Zapni omezovač a jeď podle kompasu. Ach jo, takové omezování jízdy. To mě vždycky na tom trošku... nenapadá mě ještě slovo než sral. Z auta můžeš za jízdy střílet. Pokud ale zjistíš, můžeš použít jen pistole. Vyber si Colt a si to. Tak jo, moment. Vypneme si omezovač. Proč se omezovat? Juhu. Pip, pip. Bum, práv. Aha, sestřel jsem barel. Co mám za okolo? Bla, bla, bla. Když se ti někdo bude motat v cestě, tak na něj prostě zatru. Ten klaks. Ty klaksony tady jsou úžasný, to musím uznat. Teď mě dobře poslouchej. Co? Dávej si pozor. Jsme si trochu zasekli? Jsem se zasekl? Ano, tady přestupky, to jsem taky měl hrozně rád na tom. Zpátečku! Když je dál, když provedeš něco horšího, místo bločku se ti zobrazí pouta. No, s těma jsem si dost vyhrál s poutama. Víš, když jsem jim ujížděl v šalině. Nějaká zábava. Nejhorší je, když se začne střílet. Ano, chápu, že to je nejhorší věc. A všichni tě budou chtít jenom oddělat. Pak záleží už jenom na tobě, jestli se jich dokážeš zbavit. To je všechno. Ano. Odteď je to jen ve tvých rukách. Jak krásně umíš skloňovat ve tvých rukách. Ano, se ještě tady projedu, proč ne? Moment, tohle mě zajímá, co to tady má být. Sakra. A teď srazíme tady ty kontejnery. Jsem vandál. Já vím, kam mám jet. Ježišmar, to nenadu lidí. Předtím tu nebyla ani noha a teďka tady máme 5000 lidí. A ještě smyk. Dobrý. A teďka si skočíme do písku, proč ne? A jdeme. A hop. Doufám, že to auto přežije. Wow. Nepřevrat se, jedeme dál. A vyjíždíme zpět nahoru. Jde ještě poznat, že tady stará mafíka nemá ještě tolik textur, že nemá ještě pořádnou trávu, že to je taková placka. Tak tady se projdeme kolem. Ano, strážíme kůžely, jupi, jak úžasné. Moment, ještě tu jedna zajímavá věc, která se mi líbila. Smyk. Jak mi to krásně jde, vidíte? Ano, nezničitelný sloup. Jak úžasné. Motor se snaží, zapojuje všechny svoje písty.
Ne, teď jsem to přejel. Jsem chtěl tady něco tady udělat si sprchu. A to vypadá trošku špinavé. A to bylo dobrý, že auto vlastně zablokoval tok tady té vody, stříkání, postřikování, ostřikování. Tohle je brutální, to je krutý. Tohle prosím v reálném životě nezkoušejte. Jinak byste buď mohli někoho zabít, anebo sám, mohl by se zabít sám sebe. Tak. Tak, vypneme motor, bude slušný, vystoupíme. Tak, vystoupím. Proč nevím, proč jsem si zvykl říkat, vystoupíme v množném čísle. Jsem terorista. Pane, vzdejte se. Vzdejte se vašeho vozidla. Moment, možná když si čupnu, tak to bude lepší. Moment, vy jste nesmrtelný, pane. Mě jste neviděli, on jenom spí. Možná tam má nějaký obrázek, vidíte? Moment, uděláme mu tam obrázek? Ne, neuděláme. Ne, neuděláme mu tam obrázek, jenom můžu udělat tohle. Tak, ne, nemá tam obrázek. Tak, teď se dívá, co tam má za tečky na střeše. To se jenom diví. Moment, ještě něco zkusím. Něco zkusím. To. Ty auta. Ale jo, našel jsem, moment. To nebyla nádržka. A kde to má nádržku? Aha, to má svoji obou stran tu blbost. Nemáte nádržku! Ne, to je světlo. Kde to má nádržku? Vím, že... Kde to má nádržku na benzín? Ani jeden moment. To vypadá jak Vincenzo. Nazdar, Vincenzo! Nenápadka? Sákra. Takže tady se položte. Ty máš ale kecu. Ty nemáš čas. Tak my nemáme čas ani na tebe. Tak, a to by tak mohlo být vše z Mafie, pokud budete chtít vidět další videa, tak určitě napište a já určitě začnu hrát Mafiu s radostí a budu se snažit ji dodávat co nejdříve, pokud bude možno. Zatím Draček MC a nazdar! A prosím přihlašte se k odběru a sdílejte tohle video dál, děkuji pěkně, zatím Draček MC, nazdar!